To bylo každý rok, když jsme tam přijeli a byla rozcvička a opřel se z vozábradlí, tak cítil z další, další nátěr, další nátěr skoro jako v Cimrmanovi, když bourali ho že když hledali letopočet. Takže vze, věřím tomu, že, že Lapač by dostal výjimku. Reálně si myslím, že opravdu ten první a jediný tým, který bude moc uvažovat o postupu do extraligy, bude Jihlava, až dostaví Zimák. Když by prvoligový tým postoupil do extraligy, tak nevěřím já osobně tomu, že s tím stejným kádrem může hrát extraligu. To je další věc. Takhle ti to řeknu. Stejně by tam musel hm. tři, čtvrtě tři skončit. čtyři, pět hráčů prostě pořídit nových a těch rozdílových. Já si myslím, že to postupně bude mířit k tomu, že se extraliga zavře. Já čekám, že to postaví na těch licencích. Tak to mi zní trošku jako, že vlastně tady na tu první ligu nikdo moc nezapláče. No. To ti zní asi správně. Hm, souhlasíš s tím? Ups. Otočíme se kolem vlastní osy i dnes v zimáku, stejně jako v NHL, když zmáčknete zetko. no to zetko teďka v hokeji, to je takový trošku Nebrat. ošemetný téma. Nebrat. Ne, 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 neberem. <laughs> Za to se budeme dneska věnovat jiným tématům, trošku nám dalo zabrat co vlastně do toho dnešního zimáku vybereme. Ale myslím si, že jsme dali hlavy dohromady a celkem se to vyšperkovalo. A podíváme se na Maďarskou ligu. Přesně tak. Jako na tu bych se podíval samozřejmě úplně ze všeho nejradši. Ne, my se dneska mrkneme na pět nejpodceňovanějších hráčů Extraligy a taky na to, jestli se snad ještě někdy dočkáme týmu, který postoupí z první ligy mezi elitu. No a... To je první ligy, bych se trošku odpíchnul, protože Mikeš už má za sebou devět zápasů jako hlavní trenér Přerová a musím říct, že mu to nejde úplně blbě. Teďka to z pohledu výsledků vypadá solidně, i ten poslední zápas se vám vydařil, ale hele, já to musím vykopnout otázkou, jestli tě zase pozdravil tvůj osobní fanoušek. Nebyl tam. Trošku jsem čekal, protože se to na, na, Twitteru se to řešilo. Vím, že zlíňáci, zlínský kluci, co tam asi chodí, tak, tak říkali, jo, to je tenhle, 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 asi, asi věděli, o koho jde. Tak jsem trošku čekal, že by se mohl připomenout. Sklamal. Sklamal. Ale jako pomohlo ti to v tom trenérském výkonu? <laughs> ne, určitě ne. Každopádně vyhráli jste 2-1, že jo? Vyhráli jsme 2 -1. Byl to zatím nejlepší výkon byl to velmi dobrý výkon, ale my jsme, my jsme podali dobrý výkon třeba už doma se Vsetínem v té v první jako čtyřce, kdy jsem začal, kdy ten los byl extrémně těžký. I se Setínem jsme hráli dobře, ale, ale tam to nedopadlo. Tady se Zlínem jsme se ujali vedení od Vybranky a, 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 tak nějak jsme to, tak nějak jsme to jakoby dobře ubránili. Nechci říct, ukopali, to ne. Na konci byli, byli v tlaku, měli přesilovku, měli powerplay, tam, tam bylo trošku horko, ale, ale zvládli jsme to dobrým výkonem. V době, kdy tady tenhle ten zimák vyjde, tak to bude de facto přesně měsíc od té doby, co si byl oznámen jako hlavní trenér Přerova. Baví ti to? No jasně. Ne. No jasně. <laughs> ne. ne, ne, nebaví. To je klasická taková ta blbá otázka. A i kdyby nebavilo, určitě bych to tady řekl. ne, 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 baví mě to, baví mě to a líbí se mi ten vývoj, Samozřejmě je brzy na nějaké větší hodnocení, ale začali jsme, těžký los, začátek, ta práce, ta práce se nějak musí vyvíjet, začali jsme čtyřma porážkama, samozřejmě určitě byly otázky jako... Jestli to baví. Ne, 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 spíš jako myslím, <laughs> jako ty, ty, lidi jako nade mnou a, a, tak, jako hele, udělali jsme dobře, neudělali jsme dobře, zatím tam není vidět posun, jo, takže, takže teď jsme vyhráli čtyři z pěti a, a... a chtěl bych vidět, jakože, nebo chtěl bych nevím, jestli nemám moc růžové brýle, ale, ale, chci tam vidět posun, zejména v tréninkovém procesu. No, tak máš ještě dalších asi nějakých 68 dní na hájení, pak tady do tebe začneme, <laughs> začneme šít, jestli to neudělají už v tom klubu. Každopádně uh, hráli jste teda vlastně už většinou soupeřů, tak uh, jaký z toho zatím máš dojem vlastně z té úrovně první ligy, když to takhle vidíš vyloženě na vlastní pěst? Obrovský rozdíl je když Oproti hraješ, extralize. když hraješ, ne, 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 i, i, v rámci šance ligy, já nikdy nevím, jestli je to šance liga nebo chance liga. Šance, šance, lize, šance, my jsme tady zajeli, že, že to je šance lize, takhle, šance lize, <laughs> je, je <laughs> buďme se to drží. buďme buďme světový. Je obrovský rozdíl mezi týmama v té, tý, v té prezentaci hokejový, jo, jsou tam extrémně bruslivý týmy, Litoměřice, Dukla Jihlava, Sokolov. A pak jsou tam brusliví týmy, ale s velkou dovedností, jako třeba Prostějov nebo Vsetín. A pak jsou tam i kluby, který to hrajou víc na dovednost, není to až tak moc bruslivý. A to byl třeba ten Zlín. A proto si myslím, tohle nám vyhovuje trošku víc, jako našemu manšaftu, a proto si myslím, že na ten zlín, nechci, aby to vyznělo blbě, ale když jsem viděl přípravu, když jsme si dělali přípravu video a já jsem toho, toho soupeře studoval, tak, tak mně přišlo, ano, ano, na tuhle hru my máme reálně šanci uspět, protože tohle nám bude sedět. Hmm. Jo? No, naopak, když jsem dělal, když jsme dělali přípravu na Duklu, tak jsem si říkal, no ty vole, kudy? Jo, jo, takže, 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 je tam velký rozdíl mezi, mezi těma klubama, jak, jak se prezentuje. Hmm. No, kdo na tebe vlastně zatím udělal největší dojem? Je to poruba, která je bodově odskočená? Poruba a Prostějov. Tyhle ty dva kluby. Jo? poruba je samozřejmě odskočená, tato válcuje start cíl zatím, nicméně Prostějov je ze tří zápasů třikrát porazil, takže evidentně na ně umí a ta kvalita Prostějova je, je obrovská a hrajou fakt, nejmenší hráč podle mě má 188, jo, takže jsou to fakt velcí silní chlapy a jedou teda, jedou teda jako palbu. Hmm, hmm. No vlastně, když si to takhle zesumírujeme, tak v těch posledních letech se do extraligy chtěli dostat z první ligy především Setín, Zlín, Jehlava, dřív taky Slávia, která se teďka krčí u dna. Um, Počkej, tam je otázka, jestli fakt chtěli. Jo, ono, sice když už tam projdeš na tak vědět. říkáš, jako chceme postoupit, a, ale já úplně ten, ten, tlak, že tam jdeš na krev za postupem, možná třeba od toho Setina, v Setína jsem to cítil, ale na druhou stranu, kde by to hrál? Jo, to je podle mě ten zásadní problém. Co? Na Lapači, ne? Na Lapači, jasně. Ale máš tady nějakou kulturu, Snaží se tady jako držet eh, nějaký standard, jak má vypadat Extraligový stadion. A já mám rád jako tu romantiku, mě by se to líbilo, ale nevěřím tomu, že Lapač by někdy v životě mohl projít. To si jako nalíme čisté destilované <laughs> destilované tě, Met, Žádný metanol. Ale jako v setín, by ve setině podle mě hrát nemohl, takže hmm. jako z mého pohledu ten největší bizár by byl, kdyby v setím hrál extraligu ve Zlíně. To, to a, jako, to by bylo velký V tom Zlíně, zlíně. Je to teda dost na hraně, Tam to ale... je taky na hraně, takže podle mě první opravdu, podle mě poruba, tam by asi tu extraligu jako dali, ne? To, to by asi šlo, tahle jako relativně, podle mě z konce 90. No, tam nemáš vůbec, když stavěli v, v porubě halu, halu, tak já jsem hrál ještě na tom, ven, tam bylo venkovní otevřený a na tom já jsem tam jezdil hrát, takže... No Open takže... Air je teďka moderní, Winter Classic, Hall, to hráš prvního, tam bys přesně, to přesně, pořád, tak. Ne? ne? My jsme od toho upustili <laughs> a oni to zavádějí, <laughs> že? jsme v přesně, přesně, zbytečně couváme z tohohle. <laughs> Nemyslím si, že poruba na to má vůbec kapacitu, tam se nikdo... Pět tisíc má podle mě, ne? Má pět tisíc? Myslím, že Já myslím, že jsem koukal, pět tisíc, že má poruba. Aha, tak to nevím, do to, toho se nechci pouštět, v Setin by určitě mohl dostat výjimku. Teď si trošku rejpnu do Chezy, tvojí oblíbený. Uh, Litvínov měl podle mě výjimku a to by se dalo určitě někde dohledat. Litvínov měl podle mě výjimku na stadion, nevím, 8 let. Že tam máš výhodu, tam to natřeš. Tam no. jsou zvyklí, že tam to přetřeš. Co To bylo každý rok, když jsme tam přijeli a byla rozcvička a opřel se z vozábradlí, tak cítil z další, další <laughs> nátěr. <o> <laughs> další nátěr skoro jako v Cimrmanovi, když bourali ho že když hledali. Letopočet. Takže vze, věřím tomu, že že Lapač by dostal výjimku na 10 až 15 let. Na co tam teda tak zásadního chybí třeba zrovna v tom setině? Na no, tom setině. No všechno? Jako, to je fakt starý zima, podle mě tam řešil. Kam... to je Valašský sedl dom, jako. Já vím, mně se to taky líbí, že Já furt vzpomínám na tu historku, jak jsem tam přijel a měl nějaký típek mě narval tu paní do auta, a měl jsem ji jako domů. To bylo úplně úžasný. To já přijdu s pražskou značkou. Dobrý den, prosím vás, nehodil byste mi domů maminku? Kam? No jo, hodil, no, tak pán usedl do mě na starci na koupání ve svém na sídliště. Asi... to se tím může stát jen tam. Asi poznal, že s tou pražskou značkou budeš jeden z mála, který ještě fakt musí někam jet tím autem. Z mála ne? těch slušných <laughs> a střízlivých. <laughs> tak jsem to nechtěl říct, ale, ale, ale dobrá. No, každop... ale reálně si myslím, že opravdu ten první a jediný tým, který bude moc uvažovat o postupu do extraligy, bude Jihlava, až dostaví Zimák. Fak je to až takhle jako brutální. No, no jo. Hmm. No, takže to můžeme vlastně celý zavřít a jako jít k dalšímu tématu, když je to takhle jednoduchý, ale já bych se v tom ještě trošku povrtal. Jo? I kdybychom teda uvažovali o tom, že třeba dostanou některý ty kluby výjimku, některý stadiony, abychom byli konkrétní, tak asi řekněme, že tady nějaká ta ambice postoupit je, jinak by se to taky mohlo celý rozpustit, ta první liga. A co to vlastně znamená, když ty to vidíš, máš pocit, že to je vlastně neprostupný, ten jako nárazníkový bod mezi extraligou a první ligou? No tak neprostupný není, že v pravidlech zní, že někdo postoupit může, jsou tam dané podmínky a ty podmínky samozřejmě extraliga si to hlídá, <hým> nikdo z té extraligy primárně spadnout nechce, takže je to nastavený tak, aby to ten zespoda měl opravdu těžký. Hmm. Hele, za mě to je fakt, jak kdyby si vzal štěteček na vodovky a chtěl s tím vymalovat barák Tyjo, jako zvládneš tak to já jsem doufal, že přijdeš s nějakou při krásný metaforou nebo příměr krásný. Nebo... Krásný. zvládneš to, ale bude to hodně obtížný, jo, hodně a, a zabališ to vlastně dřív, než to dokončíš ne nejde to podle mě, nebo jako no, takhle jde, ale ta pravděpodobnost je tak títěrná protože všechno hraje proti tobě když jdeš z té první ligy co všechno? Jednak to, že ty se tam vymlátíš, vytřískáš během toho playoff, ty tam přijdeš do, dobráže totálně vybitej a zlikvidovaný proti týmu, který se na to chystá jak dlouho měsíc, zhruba 30 týdny. třicet dní. Dny. Jo, máš na to fakt hrozně dlouhou dobu, to, že jako uslyšíš, že vlastně nejseš v tom zápasovém tempu a že to je tvoje nevýhoda, jo. no to, to, ne, to je fakt jak to teda je, Mikaši? Je to lepší teda dostat takovýhle voraz i mentální, nebo tam mít právě rozehraný? jasně, že je lepší mít voraz. To, to, jestliže během toho playoff ty absolvuješ, nevím, 10 až 15 zápasů. A na krev prostě, na krev. No, dobitej, že jo? Jsi dobitej, jsi, už jako trošku, ne, vyčpělej, to určitě ne, ale, ale, prostě máš toho dost, tak, tak ten čerstvej, samozřejmě kvalita extraligového extra kádru nějaká určitě je. Celý celou sezonu hraješ kvalitní zápasy, takže se furt nějakým způsobem zlepšuješ a ty v té první lize a teď bez urážky, když seš ten, ten dominantní, tak těch takhle těžkých zápasů moc nemáš. Mm -hmm. Jo? Já a... ti ještě jednu věc. Mě třeba řekni, že kecám, ale z mýho pohledu, když třeba vidím porubu, která je ustřelená že jo, v první lize, to je tým, který je na špici. No ale ta poruba je složená z odložených extraligových hráčů, který tam neměli flag který se jako nechytli. No a vlastně ty hraješ proti těm extraligovým hráčům, který ten flek mají. Takže jako ve výsledku tam ten kvalitativní rozdíl je, ať chceš nebo nechceš. Ty bys ten tým musel postavit, podle mě bys musel udělat něco jako to, co dělal ve své době, že to fakt hrozně finančně přepálíš a, a vyloženě zaplatíš hráče, který by hráli extraligu, tak jim dáš větší prachy a oni budou hrát u tebe. Protože ty nemůžeš postavit dva mančafty, ty nemůžeš přitáhnout na, na playoff 8 Kanaďanů jako z bláznice a přivést tam úplně nový jména. To nejde, to, to řády nepovolují A je fakt, že by to bylo jako asi nefér, že jo? kdybys jen přivedl na poslední čtyři zápasy třeba na baráž půlku nového mužstva. To, to, je, to je kravina. Hmm. Jo. A a nebo by se muselo stát to, že ten soupeř té je fakt tak hodně bídnej a tak extrémně bídnej, že je opravdu na té prvoligové úrovni. Třeba když jsme se o tom bavili minulý rok, když tady byl Ondra Kuchař, když jsme to tady řešili, tak já jsem říkal, jak jsem furt vyhlašoval, že kladno, a když bude poslední, tak nesestoupí, že to nejde, protože viděl tam to Tomáše Plekance a takovýhle hráče. No proti tomu jako nemůžeš čelit, to nejde. Hmm ty rozpočty jsou srovnatelný? Třeba ten spodek extraligy a vršek první ligy? Tady ti asi neumím odpovědět. Hm. samozřejmě, samozřejmě vršek první ligy už ty hráče musí platit dobře, protože jsou kvalitní a tak dále a tak dále. Ale jestli se to může přiblížit, tam ti fakt neumím odpovědět. Tak zkusím to jinak. Vadí teda podle tebe těm klubům první ligy, že to je vlastně takhle neprostupný, protože měli jsme tady několik změn systému okolo prostě přímého postupu, baráže a tak dál. Teď se to vlastně už několik let ustálilo tady v tomto režimu. Já, kdybych byl majitel, který je ambiciózní, chce ten manžel dostat do extra a slyšel tady tohleto, že to vlastně jako de facto nejde, když to nepřepálím, když vlastně nemám větší rozpočet než tým z Extraligy. A nebo bys musel mít sakra dobrý rok, ty a, a ten soupeř z té Extraligy sakra blbý rok. No, a, tak jsem bych si říkal, tak do čeho tady vlastně de facto to cpu ty peníze, že? když mám tady tyhle ambice. Tak myslíš si, že tady v tomhle tom může dojít ještě k nějakým třenicím v českém hokeji? Nebo vlastně to nakonec teda všem asi vyhovuje? Jako majitel máš sen, máš ambici, a, ale kolikrát na to koukáš jako z toho svého pohledu a ten může být malinko milný. Takže když se na to pak koukne člověk zvenku, z většího, jako z jiného úhlu, s větším nadhledem, tak řekne, jo, teď tohle ale jako nejde, že jo. Já, já, to řeknu ještě z jiného trošku. Když by prvoligový tým postoupil do extraligy, tak nevěřím já osobně tomu, že s tím stejným kádrem může hrát extraligu. To je další věc. Takhle ti to řeknu. Stejně by tam musel hmm. tři, čtvrtě tři čtyři, pět hráčů prostě pořídit nových a těch rozdílových, ne doplnit někým hmm. zase uh, jo, z té první nebo z té druhé ligy, ale rozdílových hráčů. Hmm. Jo, tak, tak, takhle je to těžký. Já, mně, třeba se líbí myšlenka uh, čtyřčlený baráže. Dva ze spoda, dva tak ze, ze zhora. Přiděl. Dva ze spoda, dva ze zhora. A tam už může dojít k nějakému překvapení, že ti dva zápasy nevídou, ale měnějí se ti soupeři a, a tak dále a už se tam může něco, může, může, se tam něco stát. Tady v tom přímém střetu prostě dobře nemusí ti ten první zápas po dlouhé pauze, ale druhé vyhraješ a, a, a už to válcuješ a, a už už prostě toho soupeře nepustíš do žádného zvratu. A z diváckého pohledu je podle mě tenhle model hrozně atraktivní. Že ti to fakt baví, vidíš tam 12 zápasů, odehraješ a ty zápasy jsou fakt zajímavé. Navíc i z toho pohledu, že z té extra ligy ti tam padají dva kluby dolů, je to zase to dostane něco jako navíc. Já vím, že proti tomu se hrozně dlouho bojovalo, protože ono furt se ti něco nelíbí, když, když jako hraješ dole, protože se řešilo, no jo, ale když tam půjdou ty dva do té baráže, tak my vlastně nevíme, jak, jak chystat ty rozpočty na příští sezónu a, a, ty hráči nám nechtějí podepisovat. No jasný, ale to za mě patří k tomu, že jsi prostě bídnej. Hmm. To je jako daň za to, že, že hraješ špatně. a jak se vůbec stalo, že prošel tady tenhle ten model? No to je jednoduchý. Protože o tom rozhodují kluby. No a kluby samozřejmě na APK si... I ty prvoligový? Podotkněme. S těma prvoligovými se je zase tak úplně jako nikdo v tomhle to nebaví, protože tohle si nastavuje extraliga. Já pamatuju, že Tomáš Král, bývalý předseda nebo prezident svazu, ten, ten, hodně kopal za to, ať je přímý postup, přímý sestup. Ten říkal, tu vždycky říkal, že dokud tady budu já, tak se nikdy nestane, že by se extraliga zavřela. Já si myslím, že to postupně bude mířit k tomu, že se Extraliga zavře. Já čekám, že to postaví na těch licencích, že, ale že se čeká, až, až, to nějakým způsobem nakupne Litvínov, nakupne to Boleslav, protože tam ty zimáky nejsou dobrý. A až tady bude nějaký standard, tak pak se řekne, kdo má nějaký ty náležitosti okolo, tak se může přihlásit do Extraligy, ať nás no je klidně 16. A čekám, že to jednou tímhle stylem půjde, že ty mocní budou chtít hrát hokej v těhle v mantinolech. Hmm. Nakopné znamená, že budou mít nové arény? Jak ne... to myslíš nakopné? No, buď to seženou lepší barvu, že to budou líp natírat v tom Litvínově. <laughs> jako, hele, tam, já jsem třeba na to jsem opravdu hodně zvědavý, protože nemyslím si, že by se třeba dalších ještě 8 let tolerovalo to, že Litínov hraje tam, kde hraje. Tam, jak to míří dál. Jo. A pokud ten litinov nekopne do země a nezačne tam dělat něco jiného, tak si myslím, že s tím budou mít velký problém. A mám pocit, že Andrej jim to slíbil, ne? Tak on teďka tam budou asi hodně hala, házet, hala kde? házet lístky, no nejdřív pro pak ta Sizdovka a pak Litvínov, nebo no já nevím, jak to je. Počkej, počkej, ještě zapomínáš na skokanský můstky, tam mělo jít půl miliardy. Tam taky do... skokanský můstky. No, to víš, že pro pána, ne, v já, ale v Harachově. Jako v s novejma arenama budeme bavit o ekonomice, kdo to zaplatí, jak se bude vracet ten provoz té haly. Takže jako říct, jakože že v Boleslavi, v Litvínově a v dalších místech by měly vyrůst nový haly, je krásný, ale ale za co, že to, ale... to... Takže já si myslím, že ty výjimky pofrčej dál, že... Já si myslím, že ne. A dobře, a pojďme se bavit o horizontu, v jakým ty bys to viděl, podle mě deset let, o čem mluvíš, tak podle mě deset let nejde jako s to stihnout. Já si myslím, že až bude mít novou halu Kometa, Olomouc, Jihlava, Pardubice, tak najednou tady budeš mít mraky nových multifunkčních aren. A tyhle ty kluby najednou budou chtít i ten svůj produkt někam povyšovat vejš. Budou to chtít táhnout nahoru a budou tlačit na to, že neexistuje hrát v těchto těch krásných, romantických, ale 100 dolách. A budou hodně dupat za to, že tudy ne. A proč jim vadí, že se třeba v Litvínově hraje ve 100 dole? Jako já třeba Litvínov mě, jako řekněme, nějakého fanouška sportu, <laughs> Hmm. zajímá jako arena daleko víc než třeba některá ta nová multifunkční. Já vím, že jsem tady v tomhle tom asi trošku jo, uchyl. Já to mám rád taky. Ale, je to ale tak jenom jako chci říct, že prostě má svý kouzlo a Jasně. nechápu, proč by to mělo snižovat nějakou kvalitu té soutěže, teda upřímně řečeno. Kdyby si Litvínov dal dřevěný krovy, jen tak jako falešný, tak by říkali wow. <laughs> <laughs> Jasně, ale nám se to tady může líbit, ale trend takovej zkrátka ve světě je, takhle to chodí, proto NHL taky nehraješ ve starých halách, proto to tam taky posouváš do multifunkčních aren. Až tam dojdeš Přesně, na, na ten bizar, že to hraješ, že ti tolerují halu pro pět tisíc lidí. No ale dostaneme se ještě k těm rozpočtům, kde jsem to tak trochu vykopil, protože my jsme se bavili včera o tom, že Zlín třeba konkrétně má velmi srovnatelný rozpočet s tím, co najdeme třeba i v Extralize. No třeba v minulé sezóně, tam to měli absolutně přepálený a fakt drželi extra ligový peníze, jenže tam dojeli na to, že to jsou jako takový Matějové v tom vedení a, a, a řeší tam nějaký svý půdky a vnitřní války, vnitřní boje, Pepe Pepa nemá rád, Mirka, Mirek nemá rád, Lojzu a tak si to tam tak hezky šudlej mezi sebou, až to celý jako provařej v podstatě. To, těm se to povedlo moc v tom zlíně. To to jako super. No takže vlastně tam spíš jde o to, že než ty peníze rozhoduje schopnost těch samotných lidí, že jo, ale... Kdy, počkej, kdy, ale kdyby já to chci tak říct bylo, říct věc. No ne, tak kdyby to tak bylo, tak vlastně se může i nějaký prvoligový klub dostat nahoru, ale to se úplně neděje, že? No právě ten zlín s tím velkým rozpočtem a na to, jaký hráli kulový dlouho, tak se pak zázračně zvedli a projeli ti až do té baráže, jo? kde si viděl, že absolutně neměli protikladnu, žádnou šanci, hmm. ale absolutně. To bylo kočka myš, jako hrozný rozdíl. Šílený. A přitom díky té euforii, si řekneš, kterou nabrali jo. na konci sezóny, si řekneš tak, kdo jiný, když ne zlín v téhle euforii, jo. v téhle No, když, když si myslíš, když to si to myslíš že máš formu jako Krosby s McDavidem, v podstatě ty takhle naladěný A stejně, přijede ti kladno, který tě smázne. Je. Je. Tam na tom přesně vidíš tu tu realitu, jak to opravdu je. Je to dobře pro český hokej, že je ta extraliga de facto takhle zabetonovaná vůči té první lize? Protože jeden z těch hlavních argumentů, který si zmiňoval, byl ten, pojďme tady dostat nějaký dlouhodobější financování, ať víme, na co můžeme mít, ne v horizontu jednoho roku a pak to zase budeme lepit znova, ale třeba z nějakého aspoň střednědobího, jo, tři, pět let, tak mě zajímá, jestli to teda opravdu těm Klubům pomohlo v téhle stránce, anebo jestli to akorát vede k tomu, že se tak nějak uspokojili, řekněme, v tom způsobu té práce. A ta první liga, protože tam nevidí třeba nějaký horizont toho, že by ty kluby mohly postoupit, tak vlastně ztrácíš tu motivaci, proč to hrát. Já neříkám ne ty, ale říkám. Já nevím, jak to třeba. je postavené smluvně se sponzorama, ale vím, že když spadneš, tak je schopná třeba třetina, dvě pětiny sponzorů prostě říct, vypovídáme smlouvu. že, třeba, že Ano, přesně tak, tak potopa. Ž, ta smlouva je evidentně prostě pouze pro Extraligu a tam dolů už budeme jednat o nový smlouvě, hmm. Takže ti místo pěti milionů dám 1,2 a seš v loji. Jo? Takže si myslím, že furt se bavíme o ekonomice a můj osobní názor je, že prostě seděj uh, za, tím, za tím velkým stolem a prvotně řešej ekonomiku. Jo, takže takže z tohohle hlediska je chápu, jsi majitel nebo zastupuješ tam u toho stolu majitele toho klubu, no tak jednáš prostě tak, aby ten majitel měl co nejvýhodnější podmínky. Tohle chápu. Ze sportovního hlediska, nevím, jak jsi řekl, že je Extraliga zabetonovaná, tak nedíval jsem se do jiných lig evropských, jak velká fluktuace těch týmů tam je, na rozdíl od nás. Já si nemyslím, že to bude výrazně jiný. Jo, ano, ve Švédsku, u, tam u Pavla, že jo, vedle, vedle Chocně, tam, tam, to popadalo, tam jsou velký, velký jména, jsou v druhé lize a taky se jim nedaří vylíst nahoru, taky to asi nebude úplně jako met, jo, takže... Ono to souvisí dost i s tím, že kdyby, třeba, kdyby to fungovalo, dejme tomu jak ve fotbale, že ty těch menších klubů tam máš třeba 8, který ti nějak se tam jsou na té lajně, že ti mění první ligu s druhou a mají třeba kvalitní mládež a ty jsi schopný to přes svoji mládež, přes svoje mladý hráče nastartovat do té míry, že projdeš do té vyšší soutěže a tam s nimi jsi schopný hrát, tak by si řekl, je to v klidu. Ale jsme schopni tohle držet u prvoligových klubů, No těžko, protože zase tam máš nějaký extra mládeže, uh, sportovní centra, ty, ty centralizované, ty, ty lepší v lepší kluby, kde máš lepší zázemí. Oni ti stáhnou si logicky, že jo, ty nejlepší juniory, ty nejlepší mladí hráči, takže to máš všechno jako tam. Jo? A kdyby, já jsem se od Radka Dudy naučil jedno hezký slovo, kdyby jsme developovali, jako jo, ty, ty, ty hráče. Ne, uh, ne, ne, to, to by bylo správně. Radek to říká developmentovali. Developmentovali, říká. Hmm. Sakra, tak jsem se naučil od Radka blbě, tak, tak já budu dávat příště větší pozor. No prostě, kdyby to tam rostlo a vychovávalo se v té první lize, uh, takže tam máš hromady talentů, a hrají tam mraky mladých hráčů a, a, a najednou oni budou mít nějakou úroveň, aby mohli přijet tu extraligovou, třeba starší a zkušenější partu, jako fajn, bylo by to super, ale zase v těch našich podmínkách, s tím, když vidíš, jak je, jak, jak je hokej, že třeba druhá liga je soutěž úplně k ničemu, že jo? To, je, to je úplně, zbytečná jako věc, která stojí hodně peněz, hodně cestuješ. A... a pozor, teď jsme slyšeli, že by to Slávě prý prospělo, kdyby hrála druhou ligu spíš než prý No, prý. já třeba druhou ligu vidím stejně na stejném levelu, jako krajský přebor, nebo krajská liga. Jo? Tam tak jako, jako, hrozně jako zvláštní. Vlastně Tady máme taky druhá liga, tady taky, Michal. K tomuhle tématu bych se nechtěl vyjadřovat. No ne, vyznělo by to blbě, já jo. samozřejmě mám, mám teďka velmi čerstvé jako to srovnání. A, a tam, tam si myslím, že to je smrt. Když padne z té první ligy do druhé ligy, tak to je, to je úplně jako strašný. Hmm. Nevím, zavoláme Roka Matsuha, no, zavoláme. Který, který hrál v novým Číně, druhou ligu pak se dostal do Šumperka do první, že jo, postoupil nahoru, pak se dostal do Přerova na jednu sezónu a a teď a teď Dneska ho máme tady na, na papíře jako, jako superhvězdu jako letošní sezóny. To zní jako nějaký no. e, tvůj tady plán pomalu. Ne, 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 <laughs> já jenom... <laughs> to <budoucnu> <laughs> jako, je tady naznačuje, co přijde za chvíli. To ale, hlanácká, ale, ale, se, já. já. si třeba... Prošel jak drakama, tak zubrama, <laughs> takže jako to nemůže být špatná cesta. <laughs> Tyle, tady, právě, když se na to podívám, já si pamatuju, já jsem chodil často na krajskou ligu, protože jsi z malého města, tak se tam chodíš koukat a hrozně zajímavé je, že jako žádný klub z té Krajské ligy fakt nechce postupovat do té druhé ligy. Prostě říká, jako, co bychom tam dělali, proč, co nám tu dá, no vůbec nic. Ta soutěž je, no není to ani nahoře, ani dole, je to tak nějak mezi a tak nějak to je. Jo? Moc peněz bys musel dávat na to, abys to hmm. hrál dobře. Hmm. A ani vše... nic z toho nemáš, jo? Jo? není tak to vlastně vidět. Je takový náraz, pásmo, kde no, se to tak no. potká. Hrozně těžká hmm. soutěž. Tam. To už jsme se dostali jakoby hodně dolů s proměnutím jakoby vůči, vůči některým patrům a lidem, kteří se tam baví, jako myslím to jenom směrem k tomu, že jsme se chtěli bavit o tom pásmu mezi extraligou a první ligou. A... Já si spíš říkám, že když se podíváme například fotbalu, jo, že teďka vstupují noví investoři jak do první ligy, ale tak taky do druhé ligy. Máš tam nový majitele Vyškova teď končerstvě, máš tam majitele v Brně, který se snaží dostat se nahoru a vlastně koupili ten klub, nebo aspoň takový jejich přemýšlení, že ho koupili v době, když je dole, takže vlastně za nižší cenu a nemusí do toho vrážet tolik peněz. Kdo ti jako investor půjde teď do první ligy, s toho, že by mohli uh, mohl jít do extraligy. Jako jestli to spíš z toho ekonomického hlediska té první lize a celkově vlastně českému hokeji neobližuje, že tam prostě se ochuzuješ o nějakou konkurenci. Vůbec nevím, jak bych na to reagoval. Prostě kdo dává peníze do sportu, musí mít nějaký plán. Jo? Zase nejde srovnat Vyškov jako fotbal, a, jakýkoliv hokejový klub, protože... Vydělává jinak. Protože vyděláváš úplně jinak. Ta hmm. ekonomika, to táhlo, proč tam dávat peníze, proč ten klub koupit, může být úplně diametrálně odlišný než od hokeje. Jo, v hokeji je to... To je charita. Fakt to je charita. Podle mě jenom prostě, nechci říct tvoje ego jako majitele, ale může se s někým štengrovat, máš kámoše, hmm. jo, jako tak máš to takový, jako máš to hec, máš to rád, jo, ale víc nic tam prostě není, no. Takže... A obdivuješ ty lidi, že tam fakt ty peníze dávají jsem na to nižší patro, že třeba kolikrát i cítí nějaký vztah k tomu městu, hmm. jo, pokud to není fakt tažený vyloženě přes nějaký ego, že já vám tady ukážu, že a, a pak je blbý, když do toho třeba napumpuješ hromadu peněz, vysí to vyloženě na tobě a pak si řekneš, a oni mě neposlouchají, tak já z toho cuknu. Jasný. To je pak průšvih. A je nějaký extradegový klub, který je v černých číslech? Tch. Ty... Já, když jsem poslouchal poslední nebo předposlední epizodu, tak manažer Hradce říkal, že se snaží pořád držet aspoň černou nulu. Hmm. Říká to říká každý. To říká každý. to říká každý. Samozřejmě realita to může je... být jiná, ale no. to už mi nevíme. Ale všichni, kdo pracují v hokeji, tak mluví vlastně o tom stejným, že jako buď si přiznáš mínus, který obětuješ za nějaký cashby úspěch, Hmm. Jo, napumpuješ do toho velký miliony. A nebo ti to pomůže v jiném že Třeba, třeba, třeba. A, a nebo mluví všichni o tom, že by chtěli aspoň udržet nulu, aby to bylo jako neúplně ztrátové. Mně tak takže. napadlo, jakou barbu má těch pardubických minus 50 milionů, nebo kolik to je, nebo... Teď, jsem, teď... Čet, teď jsem čet víc, teď minus jsem čet 77, někde... 77, že jo? Ale to no, je za dvě sezony. A pocit, jo, ne? to už no. no ale tak jako to má barvu, když ta nula je černá, tak tohle to svítí už asi, ne? Že tam to mínus, tak asi červený, hele. No ale to je, to je málo furt ještě. Jako. No, každopádně, ještě se dostanu k té otázce. Máš pocit teda, že to ty kluby v extralize nějak ukolébává? To, že vlastně můžeš hrát na spodku, nemáš tam nějaký tlak ze spoda, tak nějak si to valíš po svým... No, neukolébává. Ono spíše podle mě ukolébává to, že 12 klubů ti hraje playoff. To je naprostý děs to je to, co si ty kluby schválili. A, a každý dostane líznout v podstatě a to je to, proč jsi ukolebaný. Jako, vlastně ty tam seš, že jo, v podstatě, pokud nejsi úplně špatný. No, hmm. ale jako, protože podle mě i sponzorské smlouvy jsou na tohle tažený, že jo, že jako za máš třeba za, za playoff, tam máš jako nějaký peníze navíc. chceš rád za to, když, protože tam v tom playoff i v tom předkole, když hraješ třeba dvakrát doma, tak dostaneš mega za to, že, že to prodáš navíc, že jo, ty lístky, to je, to je fajn, to je super. Jo? Ale jakože by... Jako, já si myslím, že dokud tam je v té extralize kladno, že jo, tak poslední roky oni se ty extraligové kluby moc, moc nebáli toho, že tam, že tam zahučejí. No, ale hvízdla jim tam Boleslav do toho. Hmm. No a znamená to taky, vlastně dostávám se k tomu, jestli ten skleněný strop té první ligy, jestli existuje nějaký klub, třeba řekněme ta Poruba, nebo v Setín, který je dlouhodobě nahoře, je hlava tam taky se nějak motá většinou okolo těch semifinále, finále, prostě ty jsi zmiňoval, že na tebe udělal velký dojem, mhm. jestli je nějaká organizace v té první lize, která funguje líp, než ta extradigová? Neumím ti odpovědět. Neumím ti odpovědět. Jo? To by člověk musel být jako vevnitř, chvíli tam se motat, to ti neumím vůbec odpovědět. Hmm. Hele, tak tady nechci jako skákat do zadku a neříkám, že, že fungují líp, to ne, protože to nevidím, ale mně se třeba konkrétně líbí, že jako opravdu vidí. že to je dlouhodobě, jo, že třeba fakt zpřerovat ti skáčou ty, ty mladí hráči. Já A ne, si myslím, že to je moc jako... Ne, jednou, ne, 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 ale, ale, vem si, jako kolik hráčů za poslední dobu, oni tam samozřejmě nehráli, to jsou ti dospělejch, jo, ale vždycky tam třeba našli ten ročník, kde měli třeba dva, tři fakt nadstandardní hráče, který ti skočili vejš, že mám pocit minula dvacítka, to tam byl Martin Rišavý, uh, brankář, Uh, Pavel Ryšový. Ale to bez. Je jeho, je, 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 jeho, jeho, brácha je teďka taky docela dobrý brankář. Je jako v, tě, v tom tom talentovém žebříčku, je docela vysoko. Tam se taky mluví, že by měl dostat nějaký extraligový laso. Ty kluby tam si jdou do toho nákupáku a seberou si to tady. Jo? A Tohle to je super, když to ty kluby tohle umějí. Jo, když fakt ti vychovají ty hráče, když je rozvíjení. Třeba já si myslím, že zajímavá v tomhle bude i hlava, kde, kde tam s mladýma hráčema, bych řekl, že nepracují teda taky úplně, úplně špatně, kde se to, kde tu základnu nemají úplně širokou, ale snaží se to rozvíjet, že jo, tam dobře. Ale že bys řekl, že někdo funguje líp, to je, to je těžký, to je fakt těžký. Třeba by to jednou mohla být hlava, až postaví ten staďák, ale já když se vrátím zpátky ještě, možná mi napadlo, já si vůbec nemyslím, že by hlava čekala nebo šla cestou, že bude pět let hrát o postup, já čekám až postaví zimák, takže to od někoho koupí je taky možnost, no, ale... Protože nebudeš zpíš... tam hrát pět no. let a, a nějak s tím babrat, ty si nachystáš nějaký balík a budeš obcházet ty kluby, které budou fakt v háji a budeš se snažit třeba tu licenci rok dopředu klidně koupit, už, že hmm. budeš nachystaný dva, jako připravovat se na to, rozpinkávat si to. Čekám nějaký takovýhle podobný scénář. To by byla brutální investice, ale teda, protože zase se vrátím k tomu, jestliže poruba... Nebo Setín, nebo prostě by museli koupit 4-5 hráčů v ExtraLigových, tak kolik by jich musela koupit dukla? Kdyby si koupila ligu, tak by musela koupit. No, já nevím, ať to nezní blbě, opravdu nechci se nikoho dotknout, museli by koupit 10 plus hráčů. Jako. No, já si myslím, že ale oni takhle i, i mluvili dřív, že teďka ten tým ani neskládají, nechystají vůbec ho neladí na ExtraLigu, protože je to daleko. Ale až to bude blízko, že začnou. Jo? podle mě i... Nic není nemožné. No, hmm. no je to ale každopádně docela hudba budoucnosti a mě spíš vlastně, když si to tak sumíruju v hlavě, ještě napadá pár věcí které tomu, k tomu tématu. Jedno z nich je, o, jestli teda ještě podle tebe za dalších pět let uvidíme nějaký klub z první ligy, který si to prostě fakt vydobide, že tam prostě postoupí do extraligy. Já tu odpověď budu zase opakovat, já netuším. Netuším, netuším. Já. Když by to mělo fungovat, tak jak to funguje teď? Když jak to, no, no opravdu nevím. To fakt se motáme v setín, uh, Uvidíme, co zlí teďka, když, když takhle posílili v oholase. To, to jsou ty ty první kluby. Jinak tam dál nikoho nevidím jako. Jo, Dlouhou, dlouhý, dlouhý roky špičku hraje Třebíč, hmm. ale tam určitě to tam ambice, tým, no, tohle ambice, tam jako podle mě vlastně. není. Hmm. A myslíš, že holík pro? Zlým by byl teda zásadní game changer v tom v snaze dostat se do extra ligy. Jak jinak to pochopit, než než jako útok na to postavit kolem něj dobrou lineu, která by mohla zase se dostat do baráže hmm. a kolem něj, ale letos upřímně říkám, že letos tomu nevěřím. Tomu vzepětí, co měli v minulý sezóně, tak letos nevěřím. No to já taky ne. Myslím, jako ten horizont nějaký, jako jestli si myslí, že bychom teda, pokud neuvidíme nějaký úplný úlet z hlediska jako extraligovýho týmu v tom, jak funguje, a pokud tam zůstane třeba i finančně v první lize, než třeba je hlava dostaví zimák nový. Těžký. Já si vidím tu hlavu jako číslo jedna, kdo by tam o tohle mohl moh pak jednou, opravdu vážně stát a, a myslet to vážně úplně ve všech směrech. Mně se líbí, mě je hodně sympatická ta vsetínská snaha, že ten týnovně působí tak, jako, no celá ta organizace tak jako domácky, tak jako milé hrozně. Jo. Tomu vsetínu by to člověk asi nějakým způsobem i přál, že by se tam chtěl vidět. Chtěl by si vidět, jak si to tam vyzkoušej a jak by obstáli, jak by se tam s tím poprali je přesně, co by s tím všechno dělali. Ta poruba mě přijde taky hrozně zajímavá, že fakt poslední roky zkoušejí několik cest, kudy se tam dostat. Přes cizince, přes vysloužilý hráče. zkoušej najít směr, jak se prokusat nahoru, že oni evidentně to jako vážně taky myslejí. Ale tomu nevěřím. Fakt tomu nevěřím. Hmm. Hmm. Možná, kdyby se vyhlásila akce ke každé aréně Extraliga zdarma, třeba by se zase navazuju, jako třeba by se roztrh s těma stavbama. Hmm. To asi jo, ale jako právě z toho mě napadá, že když jsme tady měli debaty o tom, že by se ta extra liga měla spíš zlužovat, než rozšiřovat, což tady naznačujete vy, že to třeba nebo ty hlavně, Pavle, ne, že by to tam mohlo směřovat. Když se podíváme na to, že tady je kritizovaná skladba těch týmů do play že se tam dostane prakticky každý, když de facto nejde se stoupit, tak jak to ty popisuješ, tak máš pocit, že to obecně jako prospívá teda něčemu, že ta APK, která si tady tohle jako odhlasovala, takže to dělá nejenom v zájmu těch klubů samotných, ale prostě i v zájmu toho hokeje. No, komu tím prospěješ, co? To se tam. Hmm? Jak zhodnotíš to, že to děláš dobře? Návštěvnost? Špatná není, nebo aspoň zatím já. Když není, ty... návštěvnost roste, to je, je roste, v pohodě. Góly padají, jsme, teď byla někde tak statistika. Teď je vlastně zlatý věk extraligy, máš tady nejlepší hráči, největší hvězdy, jo. Jen jen ti tam možná chybí to drama, protože ona ta soutěž se ti rozjede, tak seš na to nažavený. pak to nějak dopluje k těm Vánocům, kde okolo Vánoc na tu extraligu chodíš taky, protože tam se Ježíšek nosí ty lístky, že jo. No, akorát, že teď přijde podle mě, teďka je taková ta trošku mrtvá doba, než do švédských her, kde se to pak překlopí a pak podle mě zbývá nějakých pět kol do konce, kde to fakt nabere ty koule, kde to bude divoký. Ale teďka do půlky února je to takový, že vlastně jako o co hraješ? No nic, no. Je to prostě v play jsou všichni, vidíš tam tu velkou propast na, na bolku uh, skladnem, skladném, který si to tam nejspíš asi rozdají mezi sebou nějak, Spartu s spart mám máš nahoře, to by byl velký show, kdyby je někdo vystřihnul ze čtyřky. A jak ukázal Třinec minulý rok, ono když z čtyřce nejseš, tak ono se taky zase tak moc neděje, pokud jsi silný, tak taky si prolezeš až dál, takže o co teďka jde? Hmm, tak to mi zní trošku jako, že vlastně tady na tu první ligu nikdo moc nezapláče. No, to ti zní asi správně. Hmm, souhlasíš s tím? Ups. <laughs> Dobrá, tak to už se dostáváme k našemu druhému dnešnímu tématu a to jsou nejpodceňovanější hráči. No, oni nejsou úplně nejpodceňovanější. To jsou dík, tak... dík já bych to udělal taky <laughs> máma dvěma možná ne, ale vy je teda docenujete každopádně vzhledem k tomu, jak jsou dobrý, tak nejsou dostatečně docenění. říkám to správně Já bych třeba řekl, že to jsou výborní hráči, fakt, který vidí, že jsou dobrý, ale koukáš se spíš na jiný. Jakože to jsou hvězdy, ale kdybych měl říct pět hvězd extraligy, taky nevymenuješ, že řekneš vždycky z každého týmu třeba větší jméno. Ale tady my chceme, my jsme se i výmočně s Mikešem shodli, že tady dáme pět men, pět jako opravdu blockbusterů hráčů, který uh, jsou třeba trošku u někoho. Mimo ten radar? No, ale jsou Sakra dobrý. Hmm, tak uh, pojďme si ještě říct a jako ještě říct Ne, pojdi. Co, Ne, tak je jich pět. Někteří už jsou, jsou hvězdy a, a, a potvrzují to a, a jdou ještě furt nahoru. A některý, nebo aspoň dva, já tam vnímám, že by ještě mohli být jako s příslibem, takzvaně, za dva, ne. za tři roky. Jasný. No a když se teda podíváme na to, čím jste si teda... Definovali to, že ten hráč je nedostatečně doceněný. Jako platově, tím, jak se o něch mluví, ze strany fanoušků, klubů, minutáží. Ne, ne, já bych to opravdu řekl tak, jak to chtěl říct Pavel, nebo trošku si myslím, že to chtěl říct. Ty víš o tom hráči, jako fanoušek toho klubu. Ty víš o tom hráči, že je dobrý, hmm. ale stejně si koupíš dres. Někoho, <laughs> někoho Jo, Takhle tak to. Je to. Dobrá jo, není to ta primární hvězda. Není. Jo, ale... Že na ní nekoupíš ale... ten lístek v první jo, řadě. Přesně tak. Jo? Na tebe si lidi kupovali dresy, hele. Těch jsem viděl hodně po parlamentu. A ještě teďka ty lidi chodí normálně v drezech, mikeskách, na hokej, <laughs> Stane se to, no. <laughs> <laughs> ale ne, t, já nechci, že je to ta stejná situace, chraň pambu, ale, ale stejně v konkurenci s, s hráčem a s jménem, se kterými jsem hrál já, hmm. no tak stejně jsem byl tam ten, jako, tam ten vzadu, jako. No. no to, jo, tak, tak možná tohle je taky ta definice, jako, no. Jo, jasný. No, ale teda kupovali si teda lidi tvoje dresy. Tak... Ale jo, to no. víš, kupovali. Co ti pak říkali, když tě potkali? Já jsem měl tu výhodu, že, jako, jsem si dělal dobrý marketing po barech. takže. <laughs> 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 Jsi ty lidi uplácel. <laughs> ne, a tak... Nechci vědět, co tím stálo. Teda když, jako, když, jako, prostě s těma kalíš, no tak oni si pak ten tvůj dres koupí. Jako, <laughs> Off-season samozřejmě. Že <laughs> jedině. jedině. No, je. V sezóně Junťák. Takže vlastně to fakt jako fungovalo, takže si s někým zakalil a pak si koupil tvůj dres. Takže vlastně jako to byly tvoje fanoušci, jako který si znal osobně? Jo, většinu svých fanoušků jsem znal osobně. <laughs> Tak to seš teda hodně populární potom po celých pardubicích, a nejenom jenom tam. Uh, no dobrý, tak pojďme, pojďme to vykopnout do toho prvního, A abyste tam hodili... Tak Proč z tvýho pohledu... Počkej, ty ty lidi normálně... Nech... Ty taky všechno skazíš zka normálně. Proč? Ty vole, tak tam toho prvního přece nechám jako nakonec, ne? Jdu od pátého místa. S fanfáričkou. No dobrý, tak jo, tak dáváme od pětky. Co Tři. Já jsem myslel, jako, že to máš bez pořadí. Já ti napíšu 1, 2, 3, 4, 5, aby to vyšlo jako, i tobě. Jsi v pořadí, ne? Tak Kdybych kdybys mi to na, dával vole 5, 4, 3, 2, 1, tak to snad pochopím. Jakože tam je nějaký kurva pořadník. Ty vole. No, ty máš na sobě fotbalový terese, já nevím, čemu se tady divím. No, asi tak. Krytě si mluvím s vahevským, ale mě to je úplně jedno. Zkus Esperanto, to je skvělý jazyk. Já jsem se učil Esperanto. Nepovídej. A co umíš esperantem? No tak samozřejmě to jsem byl ještě jako na základní škole, že jo, ale fakt jsem se učil. <laughs> Já si myslím, že v mateřský, poměrně, jako že... poměrně, ne, ne, ne poměrně kom... intenzivně jsme se učili. A Koho měl, to napadlo? Proměl jsem proč. toho dost a tak to byla ježišmarja normální běžná věc, prostě přišla soudružka učitelka a řekla, všichni se budeme učit esperanto, tak jsme se učili esperanto. To předbyči. už ta ruch, by byla lepší teda. No tu jsme se učili taky. A Esperanto. Protože... Do, to, jasně. V životě nes... Neslíče, že by se jako na základce učil Esperanto. No náš ročník určitě jo. Milý zlatý Takže mladý, Jak jsou ty, ty olympiády v Esperantu, tak to z té tvůj ročník tam chodí, je jediný ročník v který je dost Esperanto. Ne, dobrý, je jako dost možný. Taky nespe, jako že ty si za ně děláš no, tak pedel, ne? Ne, nedělám. Jako vážně. Tak aspoň něco, nahoď. Ne, to nemůžu, blbost. nemůžu. To nejde, to nemůžu. To tam není jako už ani, jo? To esperanto. Nemůžu říct, a ne, tak základní věci, jako to, to byla prostě spatlanina jako ze všech Tak dokud možných, to neřekneš, někdo... tak si budu myslet, že si že děláš prdel. Esperanto. Ne, e Tio, jako tyo, estas elefanto. Jako třeba, si slon, ty jsi slon, jako je to blbost, chyos blbost. To, to zní hodně ano, jako Tio estas elefanto. No? Bylo... Španělština, italština, všechno dohromady, nevím. Nevím, prostě patlanina, já ti říkám, Esperanto jsem, Maria. Kolik Esperant umíš tolikrát si jsi komunistou? Jediný hokejista, který... hrál extra ligu, který umí Esperanto normálně. Co kdyby byla polize mistrů jako Liga Esperanta třeba ještě? já jí mohl já jí mohu, a tam mohl dělat jako i pořadatele. Ty vole, no, hele. Hele, jestli ty nám dokážeš prodat, že mluvíš Esperantem, tak ale ty ale... ještě půjdeš trénovat vole tu fucking Carolineu Hurricane, se já no, říkám. Ale on třeba kecá mi mu vůbec ne, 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 kluci, fakt ne. Ježíš, to bych vám řekl jako joke, ne, opravdu. Já si pamatuju, to nebyly ani knížky, ale měli jsme takový desky a v tom byly jenom papíry výukový jako toho, toho, toho jazyka. To já to před sebou vidím jako pořád. Tak on tady myslí, že Machro je s nějakým vek a no. skilifty a podobně. No, no jasně, Ježíš Maria. No, ti říkám třeba. Příště, až půjdem do Čestru, tak to bude celý vesperant, to ti říkám. Ale to tě zveme mě. Mně došla normálně munice teďka na všechno. Ale uh, říká, všem, no, to tak No. Tak Takže páté místo. Tady... Hele, dobrý, tak nejpocenější hráči od pětky do jedničky. Tak tak říkej si to, hele, říkej si to, mne hráči klidně. Mě... Tak Ty jsi mi to takhle bych včera řekl. Já bych skoro řekl jako největší překvapení z těch týmů, nebo, nebo jak to vybrat, jako nejpřekvapivější hvězdy? Nebo... Největší, největší highlighty těch týmů, který jsou vlastně ve stínu. Někoho jiného. Prostě nejpodceňovanější hráči. E, pátý místo, Jáchym Kondelík, 24 let, Český Budějovice. Pojďte do mě. Jáchym Kondelík, já ho znám ještě z mládeže. E, bylo to s ním složitý, protože přijel kondelík a byl schopný, to byl ten hráč, který, že podle mě to byly ještě mladší dorost, starší dorost juniorka, to bylo mnohem jednodušší na postaršování, za mě teda jako dobrý model a přijel kondelík a vyhrál ti v jakýkoliv kategorii zápas sám. Prostě to byl postarch. Jo, jo, přesně tak. <laughs> byl schopný dát pět gólů, zbalil výzbroj a odjel. Jo? Protože byl, byl fyzicky vyspělej, že jo, řekněme si, on měří dva metry, váží, nevím, 105 teďka je, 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 jako píšou 105, těžko říct, jestli nabral, protože byl sedm let v Americe, jestli se nepletu sedm let, a určitě nabral nějakou hmotu, takže, takže je, je to prostě Godzilla, a, a, a ten, když se naučí, ještě trošku tam cítím, uh, ještě trošku skoordinovat ty pohyby, ještě trochu zesílit, ještě trochu víc, to, to, to jako mm, zvostřit všechny ty smysly a ty, a ty, a ty schopnosti, který má. Tak, a to je ten hráč, o kterém jsem mluvil, že by mohl být příslip třeba za dva roky, tak za dva roky to může být, jako opravdu top hráč Extraligy. může být, neříkáme, že bude, ale může být. Tím, jak to nastartoval letos. A co jsem zjistil informace, je extrémně vnímavý to je jeho jako velká zbraň, že ty zkušenosti, které ještě nemá díky věku a, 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 odehraným zápasům, tak dohání u videa. Je hladovej u trenérů, řekni mi, jak to mám řešit, tahle situace, aby ty zkušenosti nabral v té teoretické, zatím teoretické rovině, ale je extrémně hladový potom, aby, aby se zlepšoval. To znamená, to je, to je velký příslip. Hmm, to no. zní se kvěle. Jo, za mě to je to opravdu centr, který Taky čekám do dvou let, by měl patřit do národňáků, měl by hrát v reprezentaci, měl by tam mířit sem, protože je podle mě hrozně důležitý, když máš dvoumetrovýho hráče, který ještě dobře bruslí tam, když on se bude vyvíjet ještě tímhle směrem, že bude zlepšovat ten svůj pohyb, tak to je neskutečná zbraň. Vem si, že se ti roztáhne, má rozpětí a kondor, to je hmm. ohromný naprosto, že jo. A máš od mantinelu k mantinelu ještě tu hokejku, přes ní neprojdeš. A ono hodně se mluvilo o tom, že on je opravdu obosměrný hráč. Jo, měl by být dobrý v defenzivě. Co když jsem se třeba koukal do Komodora, tak, uh, tak úplně to data zatím nepotvrzují, že by byl nějaký démon, co se týká defenzivy, ale to myslím, že souvisí s těma zkušenostma. Že tam má třeba nějakou tu mezírku, jak říká Mikaž, zvostřit. To je přesně ono, ten souboj uhrát, být na tom správném místě. Ale jinak je velká věc, že ho Budějovice získali a, a protože ty, my ho máme tady v tomhle seznamu, protože ty přece jako hvězda, že Milan Gulaš, ty číslo jedna jako v Budějovicích, ty se koukáš přímo na něj, ale myslím, že Jáchym Kondelík nejen tou postavou, ale tím hmm. výkonem, co už teďka je schopný v té ofenzivě předvíst, tak by měl tu pozornost přitahovat taky. Říkám to správně, že je fakt anomálie, aby centr hrál dvoumetrový frajer? Tak anomálie to není, já myslím, že v Americe jich je takových jako spousta, hmm. no, takže... Ale právě je super, je to když není. jsou takovýhle, víš, jako pro, pro, pro české pro český hokej, myslím si, že my jsme takový spíš, spíš českého centra vidíš jako Petra Koukala, když to tak řeknu. Takový Lukáše ten, Lukáše Pecha. Jo, takový ty malinký, chytrý, drobonký, všechny mají okolo 180, ale teď tam přijde ten nařáchlej chlap, který je úplně nejtyp, typ, což potřebuješ, ty je dobrý. Hmm. To zní dobře. To, to zní, zní, to dobře. dobře. fakt jo. Navíc pro něj hraje to, že má přirozený leadership v sobě, hmm. jo, to taky není úplně běžná věc. Dokázal to už i v Americe, vlastně, když byl, když byl na univerzitě kapitán, což taky není úplně hmm. běžná věc, že by tam dali jako hmm. nejenom, nejenom Čecha, ale cizince. Takže, takže to dokazuje a, a, vím, že to vidějí i v Budějkách, takže, takže těšíme se na něj dál. No mně se na tom právě líbí, že on, aspoň já to tak vnímám, třeba tak není, ale vnímám tu jeho kariéru, takže on cítil, že v té Americe by se do těchto pozic už nedostal, že, protože jak se ti tam hrnou další a další hráči, tak už je to doba, kdy byl nešvilem draftovaný a že už by ta šance třeba asi nepřišla, tak chce hrát tu vůči roli tady v Evropě. No a ta extra je teďka opravdu dobrá. A doufám, že má opravdu v sobě tu ambici hrůst a zlepšovat se a, a patří do té repre, protože touhle cestou se na hru fakt může dostat. Rokmacůch. Číslo šerce. čtyři. My jsme ho už tak nějak trochu zmínili, že teda podstoupil tu Hanáckou Odiseu. Hanáckým Detroitu. Hanáckým Detroitu. Hanácký Detroit. A teď je v Hanáckém Vatikánu. Metropoli. <laughs> <laughs> Přesně tak. 6 um, let mimo. Omlouváme se všem lidem z Olomouce a omlouváme, širokého okolí. Omlouváme. Už to nebudeme dělat. Ne, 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 vůbec Martin může, ten vůbec je skromclu, ale my, ano, my dva ne. Martin je domestikovaný, nebo respektive domácí. Tady jsem domestikovaný. ano, ano, ano přesně tak. My se velmi omlouváme. Teda takže my se jen... velmi omlouváme. <laughs> takže úplně se zdravíme ligu na rubě hanácí do tyhu. E, Rok Macuch, doufám, že si to naučil taky, bytě slovinec, e, takže samozřejmě by se dalo říct, že je takový hanácký kopitar, že? <laughs> Pojďme <laughs> <mi> do toho. <laughs> tak, hajdemo, co, e, co ještě, co ještě pěkného o něm dokážeš říct? Rok Macuch, už jsme zmiňovali, že, že vylezl z druhý národní, jo, což je krásný příběh. E, rok v druhý národní, rok v první národní v Šumperku, rok v první, nebo říkáme první národní, šance liga, omlouváme se znovu. Ano, šance lize. A, a, skočil do extra ligy a, a, myslím si, že tam skočil víc než velkým stylem. Jo? To je normálně hard rock, macuch. To je opravdu... Jako <laughs> fakt? Jo, jo, jo. Je trošku, je trošku bytě to slovinec, tak vím, že je to horká krev, že je takové jako výbušné? Krásně, konečně. Konečně někdo neřekl balkánská horká krev. Ale? No ne, tak ty jsi řekl, by to sloviny, Jo, jo, jo protože ty slovinci jsou právě zafixované jako ty, které jsou naopak, nebo jako hmm. že kolem nich hmm. jako ten opačný hmm. stereotyp, že jsou jako takový naopak spíš studenější. Spíš vyklidnění a. Ne, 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 tak, no. tak, tak vím, že, tak vím že rok je, je Prostě, že umí, jako, že umí jako vystříknout, že umí jako bouchnout. Takže, takže jak to říct, moderně se tomu říká, má určitý up and downy jako, že umí jako být kyselý, když se mu něco nelíbí, jo, že, že, to je takový, že to není ten, ten trpělivý, ale je, je trošku jako horkokrevnější. Nicméně zase na tom postavil nebo, nebo staví tu kariéru, nebojí se, jako jde, jde, i do prostor, kde to je nepříjemný a, a to ty dokážeš docenit. Jako tato. a určitě, určitě, určitě. A když byl v Přerově, tak jenom, jenom, vím, že, jenom vím, že když něco udělal blbě, tak, tak, dostával, tak dostával vždycky. No, tak ty se zbalíš a poletíš zpátky do toho Mariboru, odkaž přilít zase. Jo, no, takže... a místo Mariboru je z toho Olomouc. Přesně, tak i z Mariboru přes Klagenfurt, nebo kde on byl potom, myslím, že v Klagenfurtu byl, ještě v mládeži asi, tak, tak se dá krásně dostřelit až do extraligy. To je taky krásný příběh. No a kam ještě může vystřelit dál? Já bych tam docenil právě ještě jednu věc, ať to ukáže tu jeho velikost. Jo. Vem si, že on má v tuhle chvíli 23 bodů, jo. což číslo. Jenže je na, stejným, na stejný úrovni jako Gulaš nebo Moses. Což jsou hráči, kteří mají ohromné peníze. A Rok Macuch přicházel do Olomouce na pozici do čtvrtého útoku, kde slyšel, kdy mu Jan Tomajko řekl, jako ty se přijdeš porvat o ten čtvrtý útok a uvidíme, jestli ho vůbec uděláš. Takže lidi, jako fanoušci z toho teda nebyli úplně uh, hotoví, že přichází rok Macuch, jako spíš viděl takový reakce, jako Ježíši, co to zase je, protože on i, i když se koukneš minulý rok v, tý, v tom Přerově, tak on za celou sezonu v Přerově, on tím měl 9 plus 6 za celou sezonu v první lize. Teďka je úplně jinde. Jo. On to je hodně... Takže Olomouc věděla, co přivádí? A podle mě vůbec. No. Jako... <laughs> jako to nemohli čekat tohle, jo. Jako mě by opravdu zajímalo a no, nechápu, jak to jen Tomajko dělá tohle. To, to netuším, jo. Oni podle mě spíš viděli, že to je opravdu hráč do čtvrtý líny, protože který je tvrdý, soubojový, který bude hodně nepříjemný. A, a najednou všichni jsou při, velmi příjemně vykulený, že je takhle dobrý, že to je tak dominantní hráč, který je, ta horká hlava, horká krev přináší do toho velmi zajímavé emoce a ještě zajímavý je, teda, když byl těch 6 let mimo, jo, jak on se živil všem možným, tak on dělal třeba se svým tátou dělal instalatéra. Hmm. Ja, on, on, i říká, Hanácké že... Hanácké Jindříšek. Je, no, no, všechno úplně. <laughs> on, on, on říká, že je hodně šikovný na ruce. Jako to podle mě, kdyby někdo chtěl hodně šatně postavit barák, tak podle mě on to zvládne. Hmm. Jo. No, tak to, je tak to je člověk netušených možností. No tak uvidíme, co ty šikovné slovinské ručičky ještě, ještě dokážou. já jsem jen zvědavý, co třeba bude další rok no. u těch hráčů, protože já si říkám, já u něj bych se trošku bál, aby to nebylo to, že vystřelím a pak zase stejně rychle spadnu. Jo? Ta, já bych se toho trošku bál a jsem hodně zvědavý na, na druhý ročník, jestli to opravdu potvrdí. No tak to mi řekně možná ty, když ho máš takhle jako nakoukanýho, tak jestli... Víte, sobě... co bude další rok? Macuch. <laughs> <laughs> na strašně dlouhý vedení. On se jmenuje Rok Macuch. Tak je, další rok. Rokmacucha. Tak, Rok Macucha. A přitom jsem si myslel, že to je fakt jednoduché. No, jako no, no hlavě, to jo, to, já, to Na mě možná, až <laughs> možná až moc jednoduchý <laughs> se omlouvám. Vlastně. E, dobře, dobře, ne, dobře. No, tak snad snad, snad, co bude příští ale rok. víš co, tak snad ho nebude čekat ta propast, že jo? Když je to macucha. macucha. Mat, myslím, macucha, snad macucha, nebude čekat <laughs> ta propast, ano. Přesně prostě tak. Zdravíme Ondru Kuchaře. Zase že mám ty blbý vtipky, víš co? No ne, ale tak chtěl jsem se zeptat, jakože jestli v něm vidíš dost, řekněme, substance, teď myslím jako nějaké zakázané substance, ale <laughs> nějakýho základu, ze kterého on může vycházet i na další sezony, jestli to není jako ten one season wonder. Může být, může být, ale pro něj hra je to, že je velký. Pro něj hra je to, že je soubojový, že ti vleze tam, kam ti většina hráčů vlíz nechce a na to trenéři budou slyšet. A po takovéhle sezóně bude mít určitě jednu, dvě, tři nabídky nějaký, třeba na dva roky smlouvu a, a už seš jako zadrápnutý, už se, už se trošku jako držíš a už dostaneš, nějak, dostaneš nějakou, šanci. Robert Lantoši, mladá Boleslav, 28 let, takže vlastně takový střední věk, který už přechází spíš do těch pozdějších fazon. Proč je teda podle tebe vlastně jako na první dobrou trošku řekněme hráč jako z nižších paterek extraligy, ještě v takových letech, který už jako nejsou třeba perspektivní pro spoustu klubů euh, zajímavý? Tak on je hlavně, hlavně zajímavý proto, že umí plně švédsky a v pět let hrál ve Westeru. To si myslím, že je důležitá věc. To tady musí zaznít. A Počkej si na hráče číslo jedna. Počku. Tam je trumf, tam, tam je, největší trumf, jako jo. Počkej, ve je taky dobrý. To jo. že umí Esperanto. To neumí nikdo. A kromě toho, že umí plně švédsky, tak hraje i velmi dobře hokej. ono to možná to zarazí, jo, že my jsme sem strčili hráče, který hraje v posledním týmu extraligy. Ale já třeba, když Bolku vidím, tak a vidím ji teďka, tak fakt ty z něj cítíš, že on je ten opravdový lídr, který, který si na to nehraje. Já třeba uh, z Altonena jsem měl pocit, že tento jako, jako trošku dělá jako že já budu ten ten lídr, jo, ale ten Lantoší, ten je šíleně naštvaný, že, že jsou poslední. Jako to, to, z něj cítíš, když se s ním bavíš po těch zápasech. Je takový, má takový ty krásný, takový ty pichlavý oči. Je jako, že jako by bodá do tebe, jako, tak ty se mě tady jako ptáš na to, jako, že jsme poslední a ty tady se mnou mluvíš o tomhle místě a já tady být jako nechci. Já, jo, cítíš to z něj takovou tu správnou naštvanost, tu energii, takovou tu, tu zlost, kterou on prodává správným směrem. Je hodně produktivní, je silný za mě v tom, když potřebuješ vyvíst nebo dostat půk někam z místa A na místo B, v tom je on výborně bruslí. A měl i smlouvu s Bostonem, tam hrál na farmě, tam on i sám říkal, když jsem se s ním bavil, že měl trošku pech, že a dostal smlouvu, on měl smlouvu v AHL, pak dostal smlouvu v NHL v té covidové sezóně, která byla taková dost specifická, takže a pak se ti tam navalili další hráči, takže zase on odešel po těch, a letech na farmě Bosnu do Evropy. Že kdyby to třeba nějak nebyla tohle, tak by třeba dostal jízdnout v v Bosnu. Protože to je opravdu jako typově, to je hráč, který by na to mohl mít a měl. A já si myslím, že ho uvidíme i na mistrovství světa v Ostravě, tam budou Slováci. A fakt je hrozně dobrý a zajímavý hráč, jako který úplně se vymyká té boleslavité sezóně. Jako to je pro mě, baví mě se na ně koukat. Je herní, je to vítězný typ, to, co říkal Pavel, že, že je fakt naštvaný, takže když hraje něco, tak chce vyhrávat. A strašně dobře drží kotouč. Samozřejmě nemůže být dokonalej, jak, jako není skoro nikdo. Takže udrží kotouč, to, co říkal Pavel, že vyveze, doveze, zaveze. Je hodně ofenzivní. Je hodně tě. ofenzivní, ale zase, když by měl napadat, tak v tom napadání, to třeba co preferuje Radim Rulík, že získává hodně puku při napadání, tak tam zase Lantoši není. Není ta supervězda, že, že by v tomhle tom, jo, to musí udělat někdo jiný, ale v momentě, kdy mu dáš puk, tak víš, že prostě ti to jako doručí tam kam je, mm. tam, kam je potřeba k tomu bruslení údajně má neskutečnou odrazovou sílu, ale neskutečnou, že, že jako opravdu jako odstřelenou úplně jinam, což asi s tím bruslením může souviset. Hm. Jo? Ví kudy dát nahrávku, umí si s tím poradit, jsem v těžké situaci, tak najdu nějaké řešení prostě v obrovské rychlosti. Tohle jsou jeho obrovské přednosti, který ukazuje na ledě a proto je produktivní, byť, byť ta bolka zatím se trápí. Dostáváme se k vítěznému dů našich top 5 hráčů pod radarem, abych to teda vymyslel za vás nějakým způsobem, tady tu naši kategorii. Pomož nám, pomoc nám. Jo, Já doufám, prosím. že jsem to trefil tady v tomhle tom a možná bychom si mohli zaspívat, když vidíme tu top 2, ale myslím, že toho cringe už dnes bylo dost, tak pojď keše, otajni to. Hm, mám já? Po slovensky můžeš. Petr Čerešňák. Tak. Já nebudu k němu říkat nic, nechám Pavla, protože má krásnou přípravu. Pro mě, tak jak to vnímám já, abych dal nějakou paralelu, tak Čerešňák rovná se Hedmen. Takhle vnímám já Čerešňáka v porovnání s tím, jak NHL vnímá Hedmena. Tohle je pro mě jako stejná úroveň. Elaboruj. Mám mluvit dál? Ježíš, ježíš, no tak větší stálici nenajdeš. Jako. Podle mě, když na něj jedeš jeden na jednoho, v tréninku, to, to, to si pamatuješ z kariéry, když jedeš v tréninku na někoho takhle dobrý, jak si říkáš, ty, proč tam vůbec pojedu, že jo? tak, tak jako to, to seš úplně jako z, zdevastovaný. Takže do obrany skvělej, do útoku skvělej, hra do těla skvělá, poziční hra skvělá, přesilovky skvělý, jo, tam opravdu já bych marně hledal slabinu. Samozřejmě určitě ti trenér, nebo, nebo někdo by ti na něj prásknul něco, co se mu nechce, nebo co, jo, ale myslím si, že bys to hledal horko těžko u tohohle hráče. No. Takový klíč k titulu, když to ty vidíš, jako vlastně, že tohle je prostě přesně ten hráč, který ti vždycky zahraje 7 z 10 minimálně, ve všem je tak nějak dobrý, přispívá k té vyrovnanosti toho tvýho kádru, můžeš šoupnout jako do různých line a tak. Ano, ano, ne nevím, kdo, koho lepšího bys mohl mít. Můžeš mít ofenzivního, skvělého ofenzivního hráče, ale ten zas bude mít mezery v obraně, nebude se mu chtít vracet, nebude tohle, bude ti riskovat. Tenhle hráč umí prostě zmáčknout ten správný knoflík a bude hrát ti přesně tu roli, hmm. kterou prostě ty v tu dobu potřebuješ. Jsou to takovýhle hráči ne. právě? Pr jo. protože pardubice ho měli v kádru minulej rok a taky s ním ten titul nevyhráli. Takže tak zase těch, mají klíčů jiný... těch klíčů potřebuješ víc ještě, no. Jo, ale, ale jasně, je, je, souhlas, je to, ne to jsem jen chtěl, abych aby se trošku vy, vyčlenil, že jo, ne, a, jako, podařilo, Podařilo. Ale <laughs> <laughs> naprosto souhlasím s tím, že podle mě Petr Čerešňák je, je hráč, kterýho by úplně každý trenér miloval a chtěl mít v týmu, protože mu jde úplně všechno a a kvůli tomu, že ta situace ve světě je jaká je, tak hraje v extralize, jinak by 100% po těch sezónách v Plzni odešel do KHL. A možná škoda pro něj, že neskusil po, po té Plzni nohlo, jiný ty tři písmenka, jak dneska, já jsem byl včera na premiéře Carlos ale teď musím udělat to odbočku. Teď jsem zvědavý, kam to dospěje. Ale bylo to zajímavé, protože tam byla pasáž na začátku toho filmu, kdy uh, tam byli se svým bratrem, se kterým se potom jako rozkmotřil a snad můžu prozradit, že v tom filmu zazní, že ten jeho bratr pracoval jako obraceč baget a v KFC a tak a Carlos Těším si na Petra Čerešňáka, pojmenoval, jak to má pojmenoval tak, že někdo pracuje v KFC, někdo pracuje v UFC. A někdo by mohl v NHL. Takže KHL. Hezky, tak hezky. hezky. Já se omlouvám za tady. To bylo ne, dobrý, ne, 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 dobrý. Ne, dobrý ne, je vidět, že jsi dostal úplně zadarmo, že to musíš někde prodat. Tak. No a jako podle, podle Petra Čerešňáka by ty obránci šli podle mě vyřezávat. Jo, takovýho a prostě chceš. Mně se na něm jako hrozně líbí, že ty na, na pohled, na koukáš, tak ty by si řekl, on jako nevyklan, nevynakládá žádný úsilí vlastně, že, že ono ho to jako nebolí. Když jede dopředu, když jede dozadu, když dělá ty své věci, tak všechno to je tak automatický. Jako u něj máš pocit, že to je že to je jako lehkost, že on přesně je na pozici, kde má být, dobře čte hru a, a on jak hraje, On ne, nehraje na ten efekt, jo? Že, že nedělá zase žádný jako ultra famózní kličky, aby, aby, aby ti z toho padala, padala čelist. On, on prostě jenom hraje dobře. To jenom hraje dobře. Jo, to je na tom úplně úžasný, že když si všímáš těch herních detailů, tak on všechno dělá správně. To je, to je úplně úžasný. A jak říkal Mikeš, skvělý, skvělý, skvělý. Tam u něj by ti na všem svítila ta zelená fajfka. Jo, a my ho v tomhle seznamu máme proto že třeba kdyby byl v jiném týmu, než jsou Pardubice, tak by v tom seznamu nebyl, protože přesně to by bylo to number one, ten hráč sled jak byl v Plzni, že jo? To, to, si pamatujeme, ta Plzeň jako na něm stála, že jo? Ale v těch Pardubicích těch hvězd tam máš hodin, takže každý spíš kouká na Lukáše Sedláka a tyhle ty ofenzivní, ofenzivní hráče, takže on v podstatě ti tak jako zapadá. No, vlastně třeba, když se na ten hokej koukáš, že sleduješ zápas, tak si víc třeba než Jana Košťálka, který dělá ty ty věci, které jsou hodně efektní, které hodně riskuje který člověk nějak neriskuje, ten ví, co má dělat. Jednička. Já jsem hrál s jeho tátou. Oh. Oh. Ano, ano, ano. Já jsem jako zelenáč, jako ušák. Počkej. Jsem měl tu možnost hrát s ním v lejně, trénovat s ním. Ty oh, No to je krása. No, to je no, počkej, tak můžeme dát vlastně divákům taky tři indicie. Tak tohle je ta první. Druhá, co by byla ta druhá? Ta druhá by byla, že ho draftoval New York Rangers. Hmm, tak to si myslím, že už hodně lidí možná bude tušit. A třetí? To nevím. Co o něm víš takovýho? Co dělal, když byl malý? <laughs> to nevím. <laughs> to nevím. Takhle, já, bych, nemotal se já ti řeknu ne, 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 dvě, která potěší právě tebe. A to, že hrál pod, no to je ono, pod současným uh, trenérem švédského národního týmu pod samým Halamem. No, kde? kde? Ve Už je to tak. <laughs> Já to jsem, tam. si myslím, že bez toho jako už dneska obejdeme. Ale... A může to, hle, pro tebe může říkat, že hrál z Lakers. Jo. Lakers a když, další indicie, když teda táta se mnou hrál v Havířově, tak malý Románek se podle mě proháněl někde doma v Budějovicích. Románek Horák. Áno. Románek Horák. Skvělý hráč. No, my ho tady máme zase proto, že ty drezy si kupuješ na pány chlapíka, řepíka, sobotku. Sobotku, no. Kempnýho. Jo, to jsou ty, kovář možná, že no, jasně. To jsou ty blockbustery, ty největší hvězdy z party. A Roman Horák za mě kvůli reprezentaci jakou tam hrál roli, že vždycky uh, byl pasovaný do pozice hráče, ty mě tady bráníš a hraješ čtvrtý útok a vlastně dál tě moc nepouštíme, tak je vnímaný jako ten hrozně defenzivní centr. No, ale on vůbec není hrozně defenzivní centr. On jenom umí hrát dobře i dozadu. Ale když si vezmeš, tu to máš fakt hráče, který dvě sezóny po sobě v té extralize atakoval 50 bodů, já mám pocit, že máš 47, to je fakt velký číslo, je, důležitý, když to máš jako stabilní, že to není, že vyskočíš nahoru a v té spartě máš hodně dobrých hráčů. A on dovede navíc ještě dělat přesně ty zápasy ti lámat, dávat vítězní góly. A mně se na něj kouká hrozně dobře z pohledu té pracovitosti. To je fakt hráč, který udělá hodně dřiny, a kromě toho může být, by měl být i produktivní. On na začátku sezóny měl fázi, kdy goly nedával, ale od nového roku to je On si vytáhl nějaký šťastný los, že to je, když přijde do zápasu a tam frekne dva. Mám pocit, že jednou se mu to nepovedlo, ale, ale třikrát dal dva góly už jo, v tom novém kalendářním roce. Takže, takže jak rok Macuha, tak rok Horáka. Mm -hmm můžeme zmínit samozřejmě, kolik už dal gólů v oslabení, že jo, teď naposled vlastně dal 3 na 5, 3 na 5. Dal, dal gól, takže to je taky dovednost, že jo, to je Tomáš Vondráček a, a Roman Horák, podle mě můžeš jako <coughs> zmínit tyhle dva, ale Roman Horák je strašný profík, takže tak, jak říká Pavel, že je pracovitý na ledě, tak je co jsem se do, dozvěděl, úžasný jako profík i of ice, jako že se o sebe stará, že je prostě nařáchlej, že prostě je jako zase stoprocentní profík jako na všech frontách a odráží se mu to na ledě. Zase se budem bavit o tom, že kdyby byl v jiným týmu než je Sparta, tak v tom seznamu není, hmm. protože on je hvězda, ale zase ty drezy si primárně koupíš jako s trochu jiným jménem, většinou, a proto je na tom na seznamu, protože je úžasný a teď prožívá teda krásný období hokejový. A to, že na řáchle, já ještě můžu říct jednou takovou pikošku teďka, když jsem byl v Brně, tak to je takovou zajímavou věc, že pozvou hráče toho hostujícího toho týmu hostí, aby přišel na tiskovou konferenci a takhle si tam sednul a ty novináři tam nad ním takhle tam stojí a ten si hráč to musí připadat teda strašně, protože kouká takhle jak studentík na všechny nad sebou. Hrozný formát. A na no, šílený formát, ale tam si jim to takhle líbí. A, a, zdravím do Brna. A tam mě upoutala jedna věc, když jsem se s ním bavil, tak většinou se koukáš na, to, na toho chlapa jako do těch očí. ale když se koukáš jako z vrchu, tak vidíš úplně jiné věci. Mě upoutal to ten neskutečně levý bicák. <laughs> jako fakt, já jsem jako takhle koukáš a ne, jak, ti ta, jak, ti ty oči síždějí na tu pazouru, říkáš si, no ty krása. Hmm. Jako, ale to nebyl takový ten vymodelovaný z posilovny. vidíš tu ohromnou pazouru, která to není zatnutý, ale jak se tady obepíná okolo toho trika, jo, to, to, bylo hodně zajímavé. To si okamžitě změnil, změnil si retoriku, viď? Otázku si změnil. Se <laughs> jste, prohráli 7-1, ale Romane, hrál fantastický. ano, výborně, výborně. <laughs> kavičku, kavičku. Když, takhle. Říkám, kde říkal, že jsi sklouzával ten pohled, tak zaplať pán je může dělat hokej Jane a ženský vědě. volejbal. <laughs> <laughs> tak koukám na ty tam, tam to snad takhle postavený nemají, že se koukáš celou dobu. No, každopádně já jsem jenom chtěl, teda, ty máš radu pro Rom mana Horáka, jak může zabojovat o to, aby ty lidi si začali kupovat ty jeho dresy, ale v tý... Jako myslíš Esperanto? Ne. <laughs> ale nevím, jak by mu to pomohlo. Hospod až moc, ale zase tam to... Právě, jo. Já jsem si jenom jako říkal, že by mu to v tom off ice úplně nepomohlo, no, takže nevím, jestli tady sázíme do To To není investiční rada. <laughs> Dobrá, dobrá. Chceš perličku ještě u něm? No, povídej. Ve 20 letech odehrál 61 zápasů v NHL, což je fakt veliký. To je číslo. To, co? No, <laughs> ve ne, Jako, Ne, to ne, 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 číslo. Tohle není číslo. <laughs> Vem si, že ve 20 letech 61 by zápasů v NHL. To je hodně velký číslo, Martine. To jo, je, jo? To je, je? Fakt hodně velký číslo v NHL. NHL to je něco jako Premier League. Jo? Kdybych ti to tak mohl připodobit. Kdybychom mohli otevřít téma, co se teda pokazilo? a pokazilo se to, že vlastně tam, jak to bývá, že se ti tam hrnou ty další a další a další a další, tak on byl na seznamu těch, kteří jsou někde, těch, kteří jsou levní a, a, vlastně furt ty máš na pozici, že dobře ti to odbrání a když dá nějaký ten gol navíc, tak příjemný bonus a v Calgary postupně přicházel o ten flag a zajímavý je, že byl vyměněný do Edmontonu za tam teda Ladislava Šmída. Moc často se nestává, že by se měnili mm -hmm. mezi sebou český hráči. No a Fontnu tam to mělo taky zavřený, takže pak pak vyrazil do vyrazil Česka. Ale prostě vlastně ten talent v něm byl vždycky. Možná fakt za mě trošku škoda, že byl vnímaný díky té repre jen fakt ten hráč na tu jednu práci, na ten jeden styl, protože ty geny potom tátovi to tam bude asi, viď? Ten, to byl velký myslitel, viď? Byl velký myslitel a myslím si, že když tady mluvíš o tom obrovském bicáku a mluvíme o tom, jak je Roman profík a to, tak, tak si myslím, zaplať pámu, že se v tomhle asi nepotatil. <laughs> Ale ten hokej dřív byl jiný, ten, ten přístup tady k tomu věcem byl jiný. Takže, takže... Tam se říká, že taky měl, mohl dělat v, jak ty, ty fankluby, že v tom taky pejval <laughs> silnej. To si myslím, že Roman starší prodal hodně drezu. <laughs> A měli hodně bodů, že jo, to bylo. Takže to pořád vnímat, my jsme tak, pán... jako, že to je vlastně i tak nějak jeho dres. Tady to no je stv. jednoznačně, jednoznačně. Může si to převlastnit. Dobrá, tak s tím končíme i dnešní zimák. Já moc krát děkuju, jako vždycky Mikešovi i Pavlovi. Děkujeme Martinovi, to bylo úžasný zase, krásný. Pustíš nás to ke slovu. Já to je jsem dobrý. vůbec jako se děkuju. Ale To, moje práce, to je taky. moje práce, jak říká Rojkín, tak taky nedě, neděkuješ Pušťákovi, že ti doručí tu věci, když v dnešní době možná i jo. Dneska bych mu možná poděkoval. Děkujeme poštěku Pěti. A ano. Děkujeme moc krát vám, že jste na nás koukali až do konce, nebo jste nás poslouchali. Podle toho, kde nás preferujete víc, jestli na YouTube nebo v podcastových aplikacích, můžete nás samozřejmě doporučit svým přátelům, můžete nás doporučit i lidem, které vůbec neznáte. A to uděláte nejlépe, když nám dáte pět hvězdiček a napíšete o nás. Pár pěkných slov. Nebo taky o druhé formaci, nebo respektive první. Pokud my, máme dvě, na my máme dvě první nebo sudí my máme dvě první Liny. Liny. Tak, jo, to je. Tak. To, S Mirou Horákem a Radkem Dudou a jejich takzvaně přáteli a hosty. Minulý díl byl podle mě velmi povedený, jak se vyrábí Kulich s Martinem Pešoutem. No takže, ať už vás baví jedno, či druhé, nebo obojí, tak nám velmi pomůžete a my uh, vás, doufejme, budeme bavit i dál. Budeme vás developovat. Developmentovat. Developmentovat. Čau. Mějte se <laughs> kvůli. <krásně. laughs> Čau.